Dobrý den, můžu se jenom zeptat, vy v podstatě na všechno říkáte, že to v kompetenci stavebního úřadu. Že obec nemůže o ničem rozhodovat, pak, když už to v tom územním plánu je. To znamená, proč oni chtějí tu dohodu, proč oni chtějí vlastně ustoupit s dalšíma 7 domama, že je nebudou požadovat, když vás vlastně k ničemu nepotřebujou a všechno musí v jejich prospěch rozhodnout stavební úřad. Já na to odpovím, je to tak, že samozřejmě je tlačí nějakým způsobem asi čas a cash flow a další problémy s tím spojení, protože měli asi nějaký ten business plán nějak naplánovaný. My samozřejmě máme možnost jako účastníci řízení, ale ne do nekonečna nějakým způsobem do toho vstupovat a vznášet nějaké připomínky. Tím to pozdržíme, ale určitě pak, že ten zákon a ten územní plán to umožňuje, tak to nemůžeme do nekonečna tomu bránit. Takže no, oni jsou ochotní přistoupit na nějakou dohodu a po narovnání právě z tohoto důvodu. To znamená, aby se to v tuto chvíli zbytečně nezdržovalo, neprotahovalo to protažení, já se nedokážu odhadnout, v jakém horizontu, kolika měsíců by toto asi trvalo. A myslím si, že toto je ten důvod. Děkuji. Tak teda asi můžu, protože já tu dohodu neznám. Ještě není uzavřená, že samozřejmě nezná. Ani návrh tím nezná. Já mám takové podezření, že ta dohoda je nevýhodná pro obec a jediný, co chci, aby to bylo férové, to znamená, aby nikdo netlačil na stavební úřad a aby ta dohoda byla transparentní. To znamená, aby jsme my, jako zastupitelé, věděli, k čemu zavazujete obec. Že to neděláte za sebe, ale za obec. Já ještě jednou připomínám, že netlačí nikdo, já se nejsem vědom, že by někdo, a já určitě ne, netlačil na stavební úřad v žádném případě. Já bych pravdu řekl, tak já z toho taky nejsem nějak šťastný, že tam dostou dva panáky, nebo to si myslím, že jsem nějak šťastný, z toho nejsem vůbec ne. Ale aby tam byly jen tři panáky, nebo tam, tam nebyly panáky, aby tam byly dva domy. Momentálně třeba poslední můj mail jednateli o tom, že poslední patro, aby prostě esteticky vypadalo jinak, čili je to dostačující, čili jakoukoliv dohodu a tak dále, tak posílám další komu připomínky a podněty. Ten návrh, který na stavení úřadě, je příšerný. Zatím nevypadá, že by se čehokoliv dosáhli. Jsou to paneláky, kde maximální povolená výška v územním plánu je 12 metrů. Jsou to 4 patra po 3 metrech, naprosto vytěžený území. Bez hřišť, bez veřejných prostranství. Je to totální vytěžení území, které jsme měli v územním plánu určeno pro něco jiného. Já jsem si bral to slovo nějak. Věc, kterou jsem zapomněl úplně říct. Jedna věc je nějaká pozice obce a veřejný. Druhá věc jsou naše osobní názory. A myslím, že teď vidíme ukázku toho, jak starosta řeší prostě veřejný zájem. Úplně jinak, než by byl jeho osobní. Protože jsme úplně jasně, že tam žádné paneláky tohle to nepřeje. Druhá věc, který bych se chtěl vyjádřit. Já si myslím, že ten nekompromisní postoj jsme viděli úplně dokonale v takové solo akci vyjednávací s obchodním centrem Jesenice, že jo? Co bylo produktem toho, to naše silná právní pozice, co nám říkali právníci, jak se s nima domluvte, jděte na nějakou dohodu, kompromis, nebo buďte tvrdí, neustupte. Já si myslím, že produktem toho byl pát stavebních uzávěr, že jo? Výsledkem tohohle jednání, tam byl výsledkem úplně něčeho jiného. Ne, to bylo výsledkem vašeho jednání. To bylo výsledkem toho jednání. Zcela jednoznačně. To ani náhodou, ale... Manželka, majitelka pozemku, který má pod budoucí obchodní centrem Jesenice, zažalovala odpověď Jesenice kvůli stavebním závěrem. Za to, že jste jí tahal pro tu nás. Přesně tak. Já jsem se několikrát zpraveš. Takže tohle nekompromisní postoj není úplně neveřejný zájem v tomto případě. Je potřeba opravdu vážit na lejtárnických vlhách, zvlášť v případě, že obec Jesenice měla uzavřenou zelenou smlouvu po spolupráci, doplněnou třemi dodatky. Jo, já nevím, co mi tomu víc řekl. Demagogické řeči typu předvolební kampaně jsem fakt nepatří. Já si myslím, že důležitý obyvatelé Jesenice na to nespočí. Co je na tom demagogického? Já prostě chci, aby se jenom dodržovalo to, čemu je v tuhle chvíli možné dospět
ve prospěch Jesenice. To znamená, aby tam nestály příšerné paraláky, aby tam nebyly problémy s kanalizací, s dešťovkou a s příjezdovými komunikacemi. K tomu to totiž teďka směřuje. Já jenom ještě jednou řeknu, a to se opakuju, že samozřejmě jakékoliv jednání, nějaký kompromis. Ty jsi žádným kompromisu nebyl schopen a opravdu to dopadlo nějakým způsobem, jak to dopadlo. V jakém případě? No tak teďko například, jak pan Tysudelý uvedl stavební pozávěr. Například v tom, že vás zastupitelstvo odvolalo z funkce. Stavební závěr je váš problém, pane Spánku. Jo, jaký? No protože četl jste ten rozsudek toho nejvyššího soudu. A na základě čeho byly zhozené stavební závěry? Na základě čeho? Na základě toho, že jste nepodnikli právní kroky, které by vedly k jejich faktickému a možnému vymáhání. Vy jste prostě neudělali nic. Pane kolego, to je strašně zajímavý, že nám vydrželi 4,5 roku stavební závěry. Nikdo s tím neměl vůbec žádný problém. Vůbec žádný problém s tím nebyl. Až potom, co vy jste se pustil úžasných jednání za obec, tak prostě to vyústilo v tom, že podala se žaloba a prostě to všichni, já jsem několikrát varoval, že ty stavební uzávěry je velmi křehký materiál a varoval jsem i dokonce vás tady předtím, než ta žaloba byla podána. Jestli si pamatujete na zastupitelstvu. Měli jsme sérii jednání, ještě Silva se jich účastnila, právník, obce a tak dále, který prostě říkal, musíte s tím zacházet opravdu velmi opatrně, protože jsou strašně na vodě a jsou ve chvíli, kdy vám soud zruší, tak už je nikdy nepřijmete. Vy jste prostě se pustil do risku, natvrdo, tak jak jste zvyklí, jít až na doraz a dopadlo, tak to dopadlo, prostě to je tak. V tuhle chvíli to není pravda, protože vy jste... Tak není pravda, jsou zrušení. Ne, jsou zrušeny proto, že byste podnikli kroky k tomu, aby nemohly být uplatňovány. To je základ všeho. To, že byste ty správní uzávěry vůbec neřešili a vůbec jste je nepoužívali, my jsme je začali používat až po té, co byste byli odvoláni, nebo respektive nebyli jste zvoleni do těch funkcí. Takže v tuhle chvíli teprve začaly být stavební uzávěry, které byste alibisticky na začátku někdy spustili, ale nikdy jste je nepoužívali, tak v tuhle chvíli byly používány, samozřejmě. Jasně, čtyři roky vydrželi. A nebyly používány. Vám, a nebyly ani realizovány. Já poprosím, protože dostáváme se do typu zastupitelstv v první polovině roku 2011. Já předám tady slovo panu. Já jsem chtěl poprosit, jestli by mohla veřejnost, jestli má nějaké připomínky, protože se melem furt dokola, pan Vyjas na nás křičí, my křičíme na něj a přijde mi to nedůstojné, tak jestli k něčemu jinému má veřejnost, protože už mi to přijde trapné. Takže tady se točíme v kruhu ohledně projektu Roháči, takže jestli má někdo něco jiného nežli tento projekt, tak... Já se musím bohužel vyjádřit těm stavebním uzávěrám, a to obecně, protože i v Říčanech byly shozeny stavební uzávěry. A to z toho důvodu, že se nepořizovaly na těchto územích územní studie a regulační plány, které se tam do nějaké doby pořizovat měly. Tady dokonce, teda díky tomu, že jsem členkou stavební komise, jsem viděla, že byly dokonce udělovány výjimky ze stavebních uzávěr panem zastupitelem Pánkem a tyhle ty výjimky prostě se měly, jo, šlo to, ale jedině za podmínky zpracování územní studie, respektive regulačního plánu a zcela výjimečně územní studie. Nebylo možné udělat výjimku bez tohohle, z toho nespracovávalo se nic. A jako urbanista teda musím říct, že to je právě důsledek toho, že ve Zdiměřicích jsou neuvěřitelně úzký komunikace, v nesouladu s územním plánem, bez veřejných prostranství, prostě ty lokality nejsou řešeny. A určitě není prostě vinou pana inženýra Vyjase, že to spadlo, protože zase na stavební komisi jsme skutečně začali požadovat. Do té doby zřejmě to nikdo nepožadoval, protože se nic takového nedělo a ty lokality a ta Jesenice, ty zastavitelné plochy dneska podle toho vypadají a je to škoda. Tak, ještě někdo z veřejnosti má nějaký dotaz? No já jenom se zeptám, viděl jsem, že došlo k nedohodě konkrétně kolem toho územního plánu. Jak to bude dál pokračovat? A jestli by opravdu nebyl čas na to referendum, teda když už jako
Když jsem viděl, jako, že se nic neodhlasovalo, tak by mě to jako zajímalo, jak to bude pokračovat. Tak já si v tuto chvíli opravdu myslím, že ten čas nekompromisně běží. Já si myslím, že se ukázalo, kdo jak hlasoval, jak se zodpovědně chtěl dosáhnout toho, aby jsme neriskovali to, že po roce 2015 nebude mít platnou územní plánovací dokumentaci. Myslím si, že před referendem by mělo určitě by měla být poměrně rozsáhlá a dobrá, dobře připravená, dobře organizovaná informační kampaň. V tuto chvíli se nedomnívám, že je časový prostor na tuto připravit informační kampaň, protože v tuto chvíli prostý občan soudím podle lidí, mezi kterými se pohybuju, tak myslím tím ve svým sousedství, tak absolutně neví, co je úprava, co je a tak dále. Takže samozřejmě ta informační kampaň musela by rozsáhla dlouhodobá. Myslím, že to není časový prostor. Promiňte, jenom k tomu bych doplnila otázku, kterou jsem měla na jazyku dřív a neřekla jsem, protože pak to nějak přerušilo něčím jiným. Ale o čem hovořil tady kolega, tak k tomu by se tady připojila s tím, že ty kategorie, o kterých jste hovořili, změna územního plánu, nový územní plán, to už byla vlastně pro veřejnost docela nesla jasná věc, aby úprava. Tak já myslím, že prostě jsme asi občané schopni pochopit, když nám prostě dáte nějakou poměrně stručnou informaci o tom, co jsou jednotlivé možnosti, co obnášejí, co znamená jednotlivé pojmy, změna, úprava, nový plán. A to, když prostě rozdáte občanům, tak věřím, že jsme schopni se s tím nějak vypořádat. Já prostě doopravdy v tuto chvíli si myslím, ten časový prostor tady na informační kampaň, která by byla dobře připravená, není. A vy se nevymluvíte stejně, jako tak, jak já bych chtěl ještě reagovat na pana Šimlíka, já si myslím jednu věc, že a původně jsem uvažoval, že takový návrh vznesu, potom jsem to nechtěl dělat tady hned na této platformě, ale myslím si, že toto zastupitelstvo všechny své možnosti nevyčerpalo, že si myslím, že tak důležitá věc, jako je prostě další rozvoj té obce, že je natolik důležitá, že prostě při příštím zasedání by si mohli i nepřítomní zastupitelé uvědomit, že tady projednáváme opravdu strategické věci na dlouhou dobu a že bychom se tady opravdu měli sejít v počtu, v jakém jsme byli zvoleni, až ve chvíli, kdy by opět došlo k takovéto patové situaci, tak pak samozřejmě souhlasím s vámi v tom, že je evidentní, že se nejsme schopni dohodnout, tak pak by museli nastat jiné řešení, ale dle mého názoru prostě toto řešení se nabízí a já tímto vyzývám, aby jsme to zastupitelstvo učinili co nejdříve. Děkuji. Či někdo z veřejnosti má nějaký dotaz? Já bych jenom chtěl k tomu územnímu plánu taky poznamenat. Ono dříve se ty územní plány dělaly dobře od slovu. Řeklo se, tady se udělá silnice a bude tu silnice. Ale teď by se to zastupitelstvo při tom zpracování toho územního plánu mělo v první řadě, než ta tu čáru udělá, dohodnout s těma majitelama, jestli s tím budou souhlasit. Protože žádná silnice tady, co už se budou dělat, není silnice státní důležitá a i u tý je to problém. No, takže jestli bude taková zna nebo taková zna, jestli uděláte tadyhle od stolu, tak je to úplně na draka, protože vám za chvíličku druhá koalice zprte ze stolu. Když to nemáte do služba projednaný a dohodnutý, tak zase ten územní plán bude jenom vlastně. Já chci se zeptat, rekonstrukce je rozhodně se 201. Jak to vypadá? Skončila někde na úrovni Osmického hřbitova a dál vlastně celý ten průtah přes Jesenici se nerealizuje, nebo? Já na to odpovím. Myslím, že mám nějaké informace o tom a vím, jakou dohodu jsme uzavřeli. Takže existovaly dvě možnosti. De facto
investor ŘSD dálničního obchvatu neměl zájem a neměl ani žádnou něco, co by ho tlačilo protáhnout to až vlastně k Budějovické, čili tu opravu zrealizovat. Poněvadž ale my jsme byli svědky toho, že tady těžká nákladní doprava jezdila a jezdila pro ŘSD, takže to bylo zmonitorováno. Sešli jsme se potom se zástupci ŘSD a bylo dohodnuto, a to jak z ŘSD, tak zástupců odboru dopravy městského úřadu Černošice, že tedy ta oprava bude zrealizována, bude financovat a dělat právě ŘSD. A protože byl uzavřený most do Říčan přes D1, což by mohlo vnést, byla tady navíc doprava a ještě vlastně uzavřít tu komunikaci v jednom pruhu a vést objízdnou trasu přes místní komunikace nám nepřipadalo šťastný, nechat si zničit místní komunikace, tak jsme uzavřeli dohodu, že k této opravě přijde a připadlo nám to i lépe po zimě, to znamená na jaře tohoto roku. Tuším, že tam máme termín duben. To znamená z Braslavská až dálnice? Ne, Budějovická až Madeta. To tam, kde se skončilo loni. Ale tam budou lokální nějaké opravy, kde to není úplně nejhorší a od tuším teď ulice Vladíkov až ke křížku komplet. K pomníku. Nahoře v Osnici, tam byl vynechán kus. Nahoře v Osnici, jak myslíte, kterou ulici? Hlavní, Pražská. Pražská ulice. Neseznámil jsem se s tímto, toto se dělalo... To končí někde u toho, to končí někde přes Bytovem a potom začíná to zase tady dole na Kocadě. Vlastně ten kopec celý a to tak ten nebyl nějaký odpověď. Tady by byl starostopán, já jsem tam proč tohle bylo situace, kde by se opravovat, týkat dohody. Já právě vím, že ta dohoda byla od hranice našeho katastru až na Zbraslavsku. No a oni tu dohodu popřeli s tím, že tu Zbraslavské vůbec nejezdili, protože jste přinutili dělat obslužnou cestu před Madetou, takže to opraví jenom po Madetu. To byla první věc, kterou se popřelo. A druhá věc, to samé, já nevím, ale tam jsme tlačili na to, aby to bylo v celém úseku od Hřbitova až po Madetu. A oni řekli, že ten úsek, který je od vlastně toho mostku Čarodějnice nahoru k Hřbitovu, že není tak rozbitý, že ho prostě nebudou celý frézovat a celý asfaltovat, že ho jenom vyspraví lokálně. A já jsem neměl žádné páky na to, jak tomu přijmout. Můžu ještě? Existuje nějaká písemná dokumentace se Suskou? O čem? Potom na tom jsme požadovali. Existuje zápis jednání, tam se byl mimochodem taky Pavle, kde jsme se o tom bavili, ale to už se netýkalo Hostnice, to se týkalo toho. To už je ta dohoda, kterou jsem ještě domluvil já, která byla tadyhle se tady části. Já mám k tomu, který tady byl na jednání kolem nedodělku Pražského okruhu, máme z toho zápis a tam teda jeden z bodů se právě týká opravy, lokálních oprav na spojnici vlastně Kocanda Budějovická. Je to podle zápisu, který byl vytvořený, když s nima tady zástupci obce procházeli, myslím s panem Červenkou, že se to procházelo a vlastně se vytipovaly místa, který by ŘSD mělo spravovat a mělo by se to dělat v červnu. Byl tady pan ředitel Majer, takže ten to podepsal, tak jestli nebudou nějaké nepředvídatelné okolnosti, tak předpokládám, že to bude realizovaný, protože ŘSD má v plánu tady stavební činnost ukončit do konce letošního roku ty zásadní věci. Já jsem možná připomínal za to zkusit to obnovit a tu souvislou opravu nechat udělat ještě v té Hostinci a na tu Zbraslavsku. Ještě pardon, za měsíc jsme se domluvili, že tady sejdeme znovu.
tak pokud tam máš dobrý kontakty, tak třeba by si přispěl k tomu, co? Ne, nech se to sešpadá. No, takže za měsíc by mělo být jednání znovu, na tom jsme se domluvili teďka v úterý. Nám se jednalo teda primárně o hlukovou záležitost tady jako v Jesenice, takže se řešilo hlavně tohle, ale tohle bylo vlastně jedním taky z dalších bodů. Takže během toho dalšího jednání asi není problém na tenhle ten problém se vrátit a nějak to si myslím, že tam by bylo fajn, že to zapojí Zuzku. Zuzka na toho zapojili, Zuzka je na naší straně. Protože Zuzka je ten partner, s kterým se měli my jednat, no, a oni pak jednat a dále zřese. Ale na to jednání teda, že bychom ještě tu Zuzku teda. Zuzka tlačí na ŘSD, ale ŘSD odmítá opravit Braslavské. A Zuzka na to nemá peníze. Tak dobrý, tak to je dobrý nápad, že bychom to udělali ještě s těmi mandaty. Ještě je nějaký dotaz, nebo... Já už opravdu chci jenom říct, že je 10:30. Abych se vrátila dvěma větama k těm stavebním uzávěrám. Pro vaši informaci, nový stavební zákon v podstatě umožňuje jednu věc, a to je k zastavitelnému území, ale dosud nezastavěnému území, ke konkrétním pozemkům vázat v textové části neomezené množství a neomezenou rozmanitost podmínek, které musí být splněny pro obec předtím, než toto území může být zastavěno. To znamená, je to daleko lepší na stavitelném územním plán, než ty stavební uzávěry, které byly skutečně teda jako jiné na vodě. Tak to je jenom ještě věc. Já bych jenom chtěla k praktickému, podle čeho bude psát ani zápis, když nevíme jména diskutujících. Vy znáte všechny tady občany, co tu sedí. Jste se nezeptala ani jednou na jméno, tak já se jenom ptám, podle čeho bude zápis. Neznám pouze tamhle z pána vzadu, který měl připomínku. Ohledně územního plánu, který bychom měli prodiskutovat. A ještě paní tamhle vzadu, já nevím, jestli vás... Háková. Pana Hlutáková. Já bych si chtěla zeptat, jaké je stanovisko obce k odkupu nebo k prodeji pozemku Sany Canadian, aby mohla rozšířit výstavbu o plánované gymnázium. Takže jaká je situace? V tuto chvíli nemůžu říct asi stanovisko obce, protože toto neznám, alespoň stanovisko rady obce nebo stanovisko zastupitelstva obce, protože to bude rozhodovat zastupitelstvo patrně, ale my, pokud jsme toto diskutovali, tak převládl názor v tom, že asi není vhodné prodávat pozemky Sany Canadian v době, kdy trvá její závazek, to znamená plnění dle smlouvy, poskytování 50 míst obci ve školce. Takže víceméně, a jestli i přesto na pozemku obce jim bude umožněna výstavba, to znamená, že to půjde do změny územního plánu, to opravdu v tuto chvíli nemůžu. Ale oni nepotřebují je kupovat, ty pozemky. Oni nepotřebují je kupovat, aby mohli postavit gymnázium. Oni potřebují jenom změnu územního plánu. Oni mají i ten další pozemek, kde zvažovali výstavbu nebo zvažují výstavbu toho gymnázia, tak mají pokrytou tou smlouvu o spolupráci. Jo? Ta hovoří o těchto pozemcích. Takže by šli ve stejném režimu, tak jako ty pozemky, na kterých ta stavba i stojí. Tam je jediný problém, a to je územní plán, kde teda obecní smlouvy o spolupráci hovoří, že jednak že to zařadí při změně územního plánu, a že poskytne veškerou možnou součinnost k tomu, aby to tam jako zařazeno bylo. A dokud nebude schválen? Dokud nebude schválen územní plán, oni nemůžou žádat o územní rozhodnutí, o stavební povolení a tak dále, tudíž není možný realizovat stavbu. No to visí na územním plánu. No, neobměl by to ani nákup toho pozemku. Ještě nějaký dotaz? Moje jméno je Jícha. Já jsem se tady tady vyřešili nějakým způsobem ten finanční příspěvek dar samostatně žijícím důchodcům ohledně odkladu. Já to je dobrý dotaz. Vy jste 20. slivoval, že
Ano, my to v tuto chvíli řešíme tak, protože nemusí to řešit zastupitelstvo, protože je to finanční dar, my to řešíme finančním darem, že si požádá samostatně žijící důchodce v jedné domácnosti, tak mu ten rada obce, tento finanční dar do 20 000 může rada, je to 1500 korun, takže jim přidělí takovéto finanční dary, jsme již schvalovali, že stačí si pouze požádat. A když se zeptáte paní Cehové, to znamená referentky, která má tuto kompetenci, vlastně takové informace sdělovat, jak se postupuje, tak na to se postupuje, není potřeba tím vlastně zatěžovat zastupitelstvo. Vyhlášla odpadek, trojka zrušila dvojku. Zrušila ji jako celek. Protože v té dvojce nebylo jenom vodu. Tam byla první část, která pro vás byla v té době, když jste to schvalovali, strašně důležitá. A vy jste tu vyhlášku zrušili. Teď si neuvědomuji první část, říkal co? Tam bylo, že je obec pověřená vybíráním tady těch poplatků. Prostě to bylo v té době důležitý. To bylo právě špatně. Jo, takže... Počkejte, důchodci byli druhá část a první část byla, že je obec pověřena vybíráním poplatků. I ta první část byla špatně, takže my jsme ji zrušili jako celek a vrátili jsme se ke správné vyhlášce, a to tuším 2/2010 z 16.12. Takže a ta je správná, je odsouhlasená ministerstvem vnitrem a to platí. Protože vždycky se jenom diskutovalo o těch důchodcích a ne o té první části, že obec je pověřená vybíráním. Takže ta, která teď platí, což je teda po odpadech, nebo po poplatku za odpady z roku 2010, vyhláška 2/2010, tak ta je správná a to v celém rozsahu. Jo, není změněna nebo pozměněna v žádné části tou zrušenou vyhláškou. Ještě nějaký dotaz? Tak já bych měl ještě jeden, jestli můžu konkrétně na paní Funcovou. Opravdu jste, tak vracím se k neuhrazené faktuře nebo k proplácení faktury hasičů za opravu auta. Opravdu jste vážně myslela to, že ani hasiči nemůžou mít žádnou výjimku v takové situaci, která nastala? To poslední vyjádření, které tam bylo, v podstatě moje, znělo tak, že pro tento konkrétní případ by to v podstatě bylo možné prominout s tím, ale že se dostali v podstatě a zjistili ten mechanismus, který mají pro příště postupovat. A k tomu se mě vyzvalo. Že nebudou mít žádný výjimky jako všechno ostatní? V té směrnici jsou výjimky pro případ jakoby krizového řízení, prostě nebo pro případ... Je to, ono to bylo podané takovým způsobem jako ani oni, jo. To jsou včeláři, kteří ulítli včely, jak tím koupit domů. Hleďte se, jednalo se o to, když to řeknu, aby se seznámili alespoň s pravidly. Já jsem tady skutečně jakoby nikoho z nich nezaznamenala a vím, že s těma hasičema, já nevím, tady systém, jestli se to týká i vás, prostě jednalo se o to čerpání finančních prostředků opakovaně. O to šlo. Takže pojďme si nastavit pravidla. Já jsem chtěla říct, že s hasičema je problém. Hasičema je problém. Co se finanční čerpání týče? Já se domnívám, že hasiči se nemají špatně v našem rozpočtu. Jsou obce, kde to vypadá. Teď hasiči nebo třeba to, co oni hasiči potřebují k výkonu své radosti, nebo jak to můžu nazvat. To jste rozdíl. Řekla radosti, nebo v podstatě jedná se o zásahy. Já myslím, že se baví o něčem jiném. Takže pokud se týče těch objednávek, nebo prostě směrnice o oběhu teda účetních dokladů, tak se jednalo o to, že prostě v prvním případě, a v tom konkrétním případě, který především už byl půl roku starý, asi nemá smysl tady nic prostě zadržovat, ale vyřešit to. A aby prostě přišel šéf a domluvil se, jak to pro příště bude fungovat. Asi taky nemůže kdy jaký hasič tam rozhodovat o finančních tocích u nich, prostě rozhoduje to u nich šéf. Určitě. A o to celé šlo. Určitě. Já jsem tady byl na tom jednání a asi 20krát jsem si pustil televizi, videozáznam. Prostě, když se na to člověk kouká, tak prostě direktiva, takhle se to dělat nemůže a musí to dělat jinak. To bylo možná i zdůraznění pro celý úřad. Já si myslím, že tady jsme vyčerpali asi program dnešního zastupitelstva. Já děkuji všem zastupitelům za výdrž a za účast. Děkuji veřejnosti za účast a tady dnesí zbytek večera. Stop, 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 stop